Co mám zpívat? Zpívej, jsem debil a takhle furt dokola, dělej. Cože, já jsem není debil. Jsem gay. To poznám, počkej, já to dám, počkej. Já jsem gay, jsem teplej. Aspoň, že si to přiznal. Cože? To byla jenom písnička. Jsem rád, že si to přiznal, kámo. Počkej, ale vždyť, jak může být teplej někdo jako, Hej, se nedá. Dole, Normálně. znáš MCO Matrixa? Jseš teplej nebo co? Znáš MCO Matrixa? Jseš teplej? Kámo, Kámo? není to tvůj brácha? Cože? Ty jsi Parkourista. normálně hluchý nebo čo, ty kokos? Jseš teplej? On teď vydal nový video. Když chodíme po A jako ulici, fakt si máme dává samé tvrdě parkoury jako... parkour dává si to. poznám. Takový parkour, že překročí zábralí, ty kokos, jo. To je parkour, jak má mamka. Ne, parkour, Nejlepší, jak přeskakuje parkour děláme KSPčo. v škole, jako. Parkour děláme v škole. A nebo jak chtěl vlíz na tu stěnu, ty kokos, ještě se rozsekal. Debil jebnutý. Kdo? A to je aj keby píně Co tvůj repoval, brácha, ty se kokos. pí- zakoptáváš? Cože? Co se Tvůj bratr, zakoptáváš? vole. Nějaký nervózní seš, nebo co? Piči s tebou kamarád. Což jaký kamarád? Což... Kdo je tady můj kamarád? Nikdo. Ty malý. Ty je zmanipuloval, hajzle. Kdo je můj kámoš, se teďka přeměnuje na... Ne, počkej, dá jenom před svým jméno je jedničku, jo, takhle, počkej. A co když si dám dvojku? Takhle. Tak, vidíš, jsem úplně nahoru. Ne úplně. Tak téměř. Nevím, kdo je první, no. Nějaký debil. No nevím, jako. Myslíš, to bude nějaký týpek, jako... Všechny, Který si to tady... Co? všechny číslice před svým jménem je jako, že hlasuj za mě, jo? Dobře. Počkej, takže 1, 2, 5, 7, 12. A ty máš, počkej, ty máš 1, 2, 3 jenom. Takže 12. To neplatí, když se někdo přihlásí ještě jenom. Kamarád, tebe potká, jak si vyzkoušíš novýho Spidermana z okna, ty kokos. Ty jo, vole, čum etnis, ty si rád, že dojdeš na záchod, tak drž píču. Cože, Otevřeš v okno a dostaneš otřes mozku, do koho valíš. Ty to máš zuby klapací, ty kokos, někomu trepeš. Máš zuby jak obrubníky. Ale nemůžete mluvit normálně, jako je tomu fakt. Jako nechce se mi to tady rozebírat. Ty už drž píču, prosím tě, ať jdi spát, jo? Prosím tě. A A ty nebreč. bude brečet, ty kokos, čo si mu urobil, ty cigán sprostý. Píču, hlavu máš jak lavor. A dobrý, ty máš hlavu jak paradajku, ty kokos, choď preč. Bu. Máš hlavu jak žampion a tady chceš rozprávat, ty kokot. Česky. Ty píčo. Hlavně, že Jo, Čech dej jsi mi, retardovaný a máš jsem českou kokot vlajku, český. ty demente. A cože mám českou vlajku? A hovoril, že jsem Nadávej Čech. do Čechu, když jsi Čech, no, ty píčo, No ty jsi ano, asi jsem fakt Čech. retardovaný. Jeden z vás mix. Nejdem. Čo? Jdeme všetci. nikdo. Ne. Pidi, jde určitě ne. Nicht wache. Jistá, Nicht vy wache. šlapat. Hej, ten pidi to byl určitě piky, znáte jo? Pikachu. To je ten slovo felák. Ale však to... Počúvaj, však to je starec, ktorý našiel dvojice Changer a teraz si myslíš, že je borec, vieš. Mravenec. Cože? Jaký mravenec, ježiši, tak jako to chceš s mravencem něco hrát, jako? Co? Cože? Cože? Co? Co? Cože? Cože? Co? Cože? Ne. Cože? Mi. Cože? Mi. Jsi dement? Ne. Co? Ne.
Cože? Mi tata. Jsi dement a říkáš ne? Ne. Jsem ti dostal, jo, debile. Si. Ty, Jaj, vy jste retardovaný oba dva, ty kokos. Dá si jdi hledat mix. User disconnected from your channel. když chodíme po ulici, máme samých demento. Každý ví, že každý tady je dementos. Jo, tak určitě. Ale User joined your channel. já řeknu tak... Počkej. Co je? Co je? Co chceš? Máš nějaký problém? Lidi, Co? už jsi někdy šukal. Že? S horkami. Jaký výfuk? Nějaký dole je nějaký výfuk, píčo. Už jsi šukal. Cože? Ty však já nevíš, co to je šukat, ty kokos. Šúchat nebo co? Tam to, jak když se rodiče paličkou, víš, jak to řekl tam ten týpek na YouTubeku. Nechápu. Musíš dát, mamka, taťku, tak. Jo, počkej. Jo tak. Jo tak. Běžte kouknout do pokoje, jestli sem rodiče nepářou. Ne. Cože? User in your channel Prej stopped čáp ti recording. dones novýho bratra. Nekecej. No, byl stejně debilní jak ty. Fakt? Neříkej. No hej. Co když bude po tobě? No tak aspoň Tak po mně to by byl taky. borec, ty vole. To bylo ještě víc debilní. Ty něco říkej, ty kokos z hlavu jak kosoštverec. Jdi spát, volajte zpátky. Dobré, dal jsem si ho, můjte toho kokota dole. Mně? Ne, to si nikdy. Jo tak. Výfuk, píčo. Co tady Hej, nadáváš? Pidi. Jsi doma nebo co? A ty Já jsi jsem kde? doma. Cože? Hej, ty máš... Nejseš doma, jsi ve Free 12, to je moje růmka, debile. Hm? Pidi, Jo? změř si péro a pak hovor, kolko máš. Jaký péro nebo cože? Jaký péro? Co máš mezi nohama, jestli tam něco máš. Frantíka. Jaký Frantíka, ježiš, to je tvůj táta. Jo. Kolik ty? Kolik je tobě plus 2? Jo. 15, tak já mám... Plus 2. Já Máš já mám jakože já mám 13 16. plus 2. Chápeš to? 15 plus 2, 16. Nejde. Cože? Jakých 13 nebo co jsi to říkal? Tak jo, kokota nemůžu zabrat ani na základku, ty kokos. Cože? Říkám 13, jsi fakt dement ani... Ježíši, on neví ani Ježíši. Já nevím počítat, ty čo zajebe, že 15 plus 2 je 16, tak se chodil koupat, ty debil. Ne, ten Jaj. 15 plus 2. Počkej si. Rovná, počkej. Počkej. Jo. Tak. Někdo kalkulačku. Bohaté má ochechuli vyjebanu. Jo, mám kalkulačku, počkej, mám kalkulačku, jo, počkej. Ureka. Tak. 30. 30 ti to vypočítalo, kamarád. Jo, To je retardovaný kraj tam někde, ty To vole. čo máš počítat z nasi nebo jak? 30, Musíš komentovat? ne, 30, když Co? kalkulačka neklame. On nedá pozad, je krátný. Ty jsi dobrý, synu. 5, vy jste fakt Jo, dementi. místo plus 2 15 plus Pidi. 2. Pidi. Co? No si jsem s tebe udělal fotku, ty kokos. Fakt hej. Ty jsi taky čávo jak Jan Zelenka, máme potřebujeme s tebou fotku.